Ahoj, já vás srdečně zdravím takhle po ránu. BTC nám přidává dneska téměř 8%. Rozhodl jsem se udělat zase bitcoinovou rychlovku, jak tomu říkám já. Pokud jste v našem veřejném Discordu, tak já jsem víceméně tady ten setup už kreslil. Jenom to okomentuju, to znamená, že ten trh se pohybuje v nějaký falling wedge struktuře v rámci BTCčka. Narazili jsme na tu klíčovou podporu, kde vidíme už několik odrazů a navíc je tady objemová divergence, to znamená, že tady ten pohyb dolů už neměl takovou sílu na to, aby vlastně prorazil celou tu podporu, proto byla velká pravděpodobnost, že dojde k tomu stlačení té ceny a výstřelu nahoru. Tady ten setup, který tady mám, budu dneska rozvíjet. Pokud v našem veřejném Discordu ještě nejste, najdete odkaz pod videem a najdete tam spoustu informací o Bitcoinu. Všechno možný, sledujeme za vás Twitter, YouTube, prostě zajímavý, jo, najdete tam i vlastně souhrn Ethereum 2.0, Cardano, Vasil, všechno možný, jo, pojďme na to. To znamená, že falling wedge struktura a odraz od podpory na Bitcoinu se potvrdil. V tuto chvíli máme vlastně tady tu strukturu proraženou, tím pádem vidíme i vlastně prudkou reakci toho trhu, ty objemy nejsou nějaké závratné, a držíme se v tomhletom range. Pro mě je klíčový, že jsme furt tady v tom range. Já bych vůbec teďka nebyl nějak extrémně pozitivní. Tenhle ten range bude pravděpodobně platný do té doby, dokud podobný range bude tvořit S&P 500. BTCčko teďka hodně korelačně reaguje právě s S&P 500, který má za sebou vlastně tenhle ten nepříjemný pokles. A dokud vlastně se budeme držet v těchto prostorách, to znamená pod tou trendovkou, tak je tady opravdu hodně prostoru připravit si ten graf, samozřejmě trošku utopie, přemýšlím, že se stane tohle, to asi ne, každopádně ten trh furt bude v nějakém fletu, bude do strany, bude vyčkávat. Hodně spekulantů bude nervózních, protože v této situaci se vám bude tvořit konsolidační struktura těsně po trendovku, jo? To má někde tady, a vlastně nebudete vědět, jestli ten trh se chystá na breakout, anebo si tvoří jenom distribuční strukturu potom na ten pokles. To je velmi nepříjemný. To je velmi nepříjemný z vlastní zkušenosti. Si myslím, že to je 60 long, 40 short, ale v momentě, kdy opravdu budeme blízko té trendovky a bude se čekat na fundament. Všimněte si, že všechny ty pohyby dolů jsou vedeny nějakým fundamentem. Co aktuálně sledovat? Já vím, že přes ty média teďka se toho valí opravdu strašně moc. Za mě, to, co já bych sledoval, jsou dvě veličiny, už jsem to říkal v minulém videu. Za prvý, sledujte růst nezaměstnanosti v USA a sledujte podnikatelskou aktivitu ve Spojených státech, která hodně souvisí vlastně s úbytkem spotřeby. To znamená, dostáváme se do stavu, kdy vlastně vysoká inflace udělá to, že firmy, které mají vyšší náklady, což vidíte v posledních výsledcích hospodaření S&P 500 firem, že prakticky všem se zvedají vstupy. Oni jsou schopní ty vstupy ještě dávat do svých prodejů, to znamená, se jim zvyšuje obrat, ale ziskovo se jim snižuje. Jo, samozřejmě jsou tam giganti, kterým ne, což jsou třeba banky v tuto chvíli, protože ty vydělávají na těch vysokých úrocích v tuto chvíli. Ale ty vstupy se zvedají a dokud vlastně lidi akceptují ty vyšší ceny, tak je všechno v pohodě, ale přijde situace, kdy lidi už na to ty peníze mít nebudou a to musíme sledovat. To znamená, sledujeme nezaměstnanost, protože v momentě, kdy lidi nebudou mít peníze, firmy začnou propouštět. Podle mě v těch firmách jsou teďka ještě zombie peníze. To znamená, sledujeme nezaměstnanost v USA a sledujeme spotřebu nebo podnikatelskou aktivitu, která má vliv vlastně spotřeba na tu firmu, spotřeba těch lidí na firmu. Takže v tuto chvíli technicky S&P 500, za mě se budeme pohybovat někde mezi přesně tady tu rezistencí. Jo, máme tady krátkodobou zastávku, bylo velmi logický z pohledu korelace, že S&P 500 si dojde tady na ty supportní úrovně a odrazí se. Jo, tohle to je vyčerpání, to znamená teďka tady máme přestávku vlastně těch shortových tlaků, můžeme jít maximálně až na 4100. Jo, zase, tohleto schéma převedeme analogicky do Bitcoinu, to znamená v rámci BTC je prostor v tuto chvíli dojet klidně na tady ten gap. Jo, klidně tady ten gap si zaplnit, úplně v klidu. Jo, zatím bych nesluníčkařil, že bychom se dostali až sem. Jo, jsou to nějaký úrovně, za mě teďka klíčová rezistence někde tady na tomhletom gapu.
Věřím tomu, že tady by mohlo dojít k otočení toho trhu. Největším překvapením je bitcoinová dominance, ale to je přesně to, co oni dělají, že zase už bylo hodně zpráv o tom, že BTC dominance mění celou situaci a proráží vlastně tu podporu. Já vždycky na klíčových měsíčních podporách čekám na měsíční close, jo, protože stop hunty jsou tak dělaný, že vlastně pinknou to nový low a jdou hnedka zpátky. Proto je důležitý vlastně ta close více. Čím větší ta podpora je, čím delší v časovém horizontu, tím vyšší časový rámec k tomu potřebujete. To znamená, že v tuto chvíli já bych u té bitcoinové dominance opravdu počkal na měsíční close, to znamená na konci září si řekneme, jestli BTC dominance už tvoří nový příběh, to znamená končí tu konsolidační strukturu, a nebo ne. Já upřímně tomu nevěřím v tuto chvíli, mě to tam nedává smysl v tuto chvíli ještě. To znamená, já spíše očekával, že BTC dominance se dostane nad tu podporu a vlastně ten útok na nový low byl jenom fakeový. To je můj názor, jo, co mi teďka vlastně z toho grafu vyplývá. A samozřejmě, Ethereum je teďka o něco lepší, ale Ethereum má přesně taky prostor a tady bych věřil, že se dostaneme na tu rezistenci sem, pokud Ethereum dominance bude pokračovat v tomhletom rally. Já nevím, jestli porazíme tuhletu rezistenci, jo, v tom výhři. Ale vypadá to dobře. To znamená, pokud by Ethereum dominance se povedlo dostat se sem nahoru, pak vlastně v té korekční struktuře směrem vzhůru, já věřím tomu, že Ethereum může jít až tady na ten resist, po případě někam do těch horních struktur kolem 2000 dolarů. To znamená, následujících 7 až 14 dní bych očekával růst lomeno stagnaci. Jo, nečekal bych tam žádný průser, pokud samozřejmě nepřijde nějaký fundament černá, ale buď to nikdo z nás neovlivní. Ale ty trhy nemají teďka palivo dolů. Oni nemají palivo dolů a ty shorteři si to palivo musí znova nabrat. To znamená, proto tady máme ty důležitý squeezy. My jsme posledních 5 signálů měli 4 ziskový do shortu. Aktuálně hledáme už setupy do longu. To znamená, pokud ten trh nám dá lehký pullback, dával bych longy minimálně k tady ty restanci. Ale na nízkých časových rámcích, vy nemůžete jít do vysokého časového rámce, protože máte konsolidační strukturu a tam prostě větší trendy nenajdete. To znamená, rekapitulace celý tady ty situace. Dolarový index je vyčerpaný, má za sebou impulzivní lek, korekce, stagnace za mě úplně v pohodě. To znamená 7 až 14 dní růst Bitcoinu, překonaná falling wedge struktura, na kterou jsme upozorňovali. Bitcoinová dominance podle mě fejkla nový low a půjde zpátky. Ethereum je na koni o něco více. To znamená 7 až 14 dní bych očekával teďka růsty, růst lomeno stagnace, ty růsty nemusí být žádný dravý. Jo, nečekejte žádný střemlav růsty, ten trh na to není. Furt stále je velký riziko na trzích tím, co se v globálu děje. Takže tohle je aktuálně setup ode mě, dál to prodlužovat nebudu. Já vám přeju hezký víkend a v tomhletom trhu pevný nervy. Mějte se, ahoj, a kdo chce, připojte se k našemu veřejnému Discordu. Odkaz najdete dole. Thank you.